Nejspíš jste se už zamýšleli nad tím, o čem bude dnešní video. O jaké trati nebo tratích. A odpověď zní o trati ze Spořilova a od vozovny Pankrác na náměstí Bratří Synků. Začněme na konci té mladší, tedy na smyčce sídliště Spořilov. Ta je tu jen od roku 1986 a nejspíš ne nadlouho, protože s prodloužením tramvajové trati na Choceradskou a dále na Jižní město se počítá s jejím zrušením, což já hodnotím velice špatně. Poté, co trať opustí Spořilov, připojí se k ní autobusy. Pojede jižní spojku, projede malé esíčko a dostane se na Rušnou Chodovskou. Poté trať podjede železniční spojku spojící Kačerov a Zahradní město. Někde zde v kdysi stávala vlaková zastávka Praha Spořilov, která by do roku 2029 měla být obnovena spolu se zavedením tangenciální vlakové linky S71. Dále potká zastávku Teplárna Michle a po zhruba půl kilometru zahne do méně rušné ulice u Plynárny a do zastávky Chodovská, kde není žádný záliv, takže auta jezdí přímo přes zastávku. Poté potká zastávku na znamení Plynárna Michle, kde je nástupiště součástí silnice, což někteří řidiči aut nechápou a často vyjíždějí na koleje. Poté trať podejde železniční trať číslo 210 a přijede do zastávky Michalská, kde už jsou auta zcela oddělena od tramvají. Odbočí do ulice Nuselská, projede zastávkou pod Jezerkou a pak přichází Kloboušnická. Kloboušnická je zastávka, která je přímo u tramvajové trati, ale tramvaje zde nezastavují. Ale vtip je v tom, že když zde probíhala velká spořilovská výluka, tak X11 zde končila. Poté už jsou jenom horky a náměstí Bratří Synků. Na náměstí Bratří Synků se dále potkávají trati na Čechovo náměstí, IP Pavlova, Albertov a k vozovně Pankrác, po které budeme pokračovat my. A po ní budeme přes zastávky Nuselská radnice a Palouček stoupat my, stejně jako linka 18, a to až na Pražského povstání, kde zatáčí do ulice na Pankráci. Právě stojím na místě, kde tramvajová trať zatáčí do ulice na Veselý. A v budoucnu by odsud měla pokračovat na Budějovickou. My ale budeme pokračovat po té stávající, přes zastávky na Veselý a vozovna Pankrác. Celá tato smyčka je zvláštně uspořádaná. Vede z ní vjezd do samotné vozovny a nepoužívaná kusá kole k Táborské ulici, která by se v budoucnu měla prodloužit pro snažší zatahování.